Pláž Jezera Most zdobí 20 nových jehličnanů. Původně bylo v plánu vysadit 40 listnatých stromů, ale po konzultaci s odborníky z životního prostředí se město rozhodlo pro borovice. My v současné době sázíme na Jezeře Most 20 stromů borovic, už vzrostlých, což můžou návštěvníci vidět. A je to vlastně první fáze vůbec tady sázení stromů na Jezeře Most jako takovém. My jsme řešili, jaké stromy by se měly patřit, to jsme komunikovali s palovým kombinátem. A vzal se nakonec důraz samozřejmě na tu kvalitu vody jako takovou, že by tam hrozilo, by to listí lítalo do vody, takže jsme upřednostnili jehličnany a ty jsou nakonec tady. Výsadba letošních 20 kusů poloodrostků borovice černé vyjde zhruba na 200 000 korun včetně DPH. Tuto akci hradí ze svého rozpočtu město Most. My jsme na to vyčlenili zhruba 200 000 korun. Je to první fáze, jak jsem říkal, a počítáme, že na jaře budeme v tom pokračovat, takže návštěvníci se dočkají dalších a dalších stromů na jezeře. Sázení jehličnanů není jedinou akcí tohoto druhu, která v současnosti u jezera Most probíhá. Kromě té akce sázení borovic u břehu jezera Most, tak tady probíhá sázení dalších stromů, které se ještě sázejí v rámci těch předešlých investičních akcí, kdy společnost Herkul sází listnaté stromy okolo parkoviště u jezera Most. Příští rok město počítá s vysázením dalších 35 kusů borovice černé na první a třetí etáži pláží a v tomto případě podá žádost o získání dotace ze Státního fondu životního prostředí.